Sná se jim jako... Takhle, já popisuje. S tím Kraus nemám problém nikde. Ale, no, ale jak by to třeba bylo, kdybyste toužil potom mít ještě jméno svý ženy? Který? Že jste byl, no, myslím Ivany, že byste byl třeba... Jan Ivana Kraus? Ne, že byste byl Jan... že byste byl Jan Chýlek Kraus? No, Chýlek, to je anglicky Chylek. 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 To je nepřijatelný, to vypadá, že jste hmyz, že jo? A druhá věc je, že ona, Ivanka, to nemá tak jednoduchý s jménem, proto já mám taky tak jaksi pozitivní jaksi přístup k tomu, když si někdo mění jméno, to, že Ivanka se nemenovala vždycky Chýlková. A nebudu to tady prozrazovat, ano. Ať si to všichni čtenáři a diváci zjistí, její dojemný příběh, protože ona se jmenovala Janská původně. Aha, to je zajímavý. No a tak on se vrátím teda k tomu mýmu a já jsem... No ne, ale já se chtěl... Ne, jo, jasně, jo. No, to se nevdala, takže... to nebylo jako, že by získala to jméno, že se vdala za Chýlka, to byl její otčin. Dobře, tak a tak tykon zase no. Já. Chcete mluvit o sobě, no. Dobře. Takhle, nejdřív Ondřej, řekněte všechno, co chcete říct. Dobře, a pak vy. Dobrý. Ne, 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 je to... Ne, řekněte ne, opravdu, všechno, ne, ne, byla to zábavná historka. Já... Jenom... To byl tklivý příběh mojí ženy, člověk. Ne, jasně, samozřejmě. Já jsem to přes dojetí skoro nemohl říct. Ne, určitě, určitě. Ale dobrá historka. Ale ne, já to tak nemyslím. Ne, já vím, že ne, no, ale vypadá to blbě, no. Ale opravdu to tak není. Jenom tak tohle nechte taky být, vy furt takhle děláte. Ne, protože, mě totiž strašně baví, že když jdu proti srsti, tak tam vytvářím takový obrazce. Já vím, ale máme jeden ten gauč, no. A je to takový... Ne, jasný, promiňte, já jsem vás nechtěl přerušit nějak. No, mám to trošku ne, ale to působí autisticky, ale to fakt historice. Baví. Ne, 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 chtěl jsem jenom dodat, že je to zábavný, když člověk potom sleduje ty reakce těch lidí, kteří skutečně jenom reagují na informace z nějakých takových bulvárních médií, protože se vás automaticky zařadí do role nějakého blba. Jo? Ačkoliv jste mohl udělat spoustu desek, nahrát spoustu písniček, udělat spoustu věcí, ale vlastně pro ně je daleko snažší. A myslím si, že je to i trošku syndrom takový český nátury, že ve chvíli, kdy máme možnost se někomu jako vysmát v něčem, ačkoliv ten člověk něco dokázal, tak to rádi uděláme, protože se tím pádem jako trochu povyšujeme nad něj a to nás tak jako uspokojuje. A stáhneme ho dolů. A stáhneme ho nějak dolů. Žena mi vyprávěla, že právě v tom období, když se to hodně propíralo někde v bulváru, tak byla někde v divadle a vzadu za sebou slyšela takový už trošku postarší pár si jako vyprávět nebo říkat tak jako šepotem, takovým hlasitým šepotem, jak to většinou ty lidi umějí. Hele, podívej se, to je ta od toho, co jsi změnil to jméno. No. A to říkala ta paní a ten pán říkal, jo, od toho debila. Já vím, ale tak to je standardní označení, no, ale to je ten debil z televize. No, jo. Tak jasně, no, že to je tak jako vtipný, že si lidi podle toho udělají obrázek. Ne, tak ale to člověk, pokud vystupuje veřejně, tak si musí počítat. Samozřejmě, a já si vlastně upřímně řečeno vůbec na ty lidi nezlobím, protože jestli já mám být nějakým jako hromosfodem nějaký jejich, jako nějakýho jejich mindráku, tak velice rád budu. No, ona ho kupovala pečené, jako. Ale já myslím, že podle ale znamení... Ale je pravda, že se dá vařit, když chcete zahustit guláš. Ale podle znamení to nebude, ale tak je to taková dispozice. Zrovna nedávno jsem to s někým probíral, že je zajímavý, že vlastně vrcholní šéfkuchaři jsou muži většinou. Ale je to velká nespravedlnost. A není to úplně tak, mimochodem. Ne. Je pravda, že víc je v tom jako i mužů, ale znám spoustu skvělých kuchařek žen, který se tím i živí fantasticky. Je to pravda, že oni spíš jsou i cukrářky. No, ale ty hvězdy, tak... A to je zase podle mě taková ta nerovnováha, jo? Jo. Jako si myslím určitá i genderová, že... Jako, že se upřednostňují. No tak jako mě... Já, teda pravda, že ne úplně všem se dobře vzpomíná na jídlo ve školní jídelně. Ano. Ale nám vařili kuchařky ve školní jídelně fantasticky. No, byly to kuchařky, nebyly to kuchaři. No to byly, já vím, no, ale s tím se nedá soutěžit. No já bych teda klidně s těmi dneska soutěžil. Jako, protože... že by ta školní jídelna dostala Michelinskou hvězdu. Nebylo by to skvělý, kdyby byla soutěž jako školních kuchařek? No nám naše školní kuchařky taky vařily docela dobře, což může být ale tím, že mě chutná všechno, kromě rejžovýho nákypu. Jo takhle, no tak to je možný, já jsem taky takovýhle strávník, že s ním skoro všechno, kromě teda vnitřnosti. A vy jste taky tenhle strávník? Teď tyhle ty kuchaři bývají takový vybíravý. Ne, to ne. Nejsem. Já jsem schopný jakoby pozřít cokoliv, ale vždycky o tom potřebuju vědět, jo? Že co to je, jakoby odkud to je. Třeba v životě bych nepozřel kosteleckou uzeninu, protože to je jenom... To vám nechutná? Ne, ne, to mi nechutná. A vy jste teda ten, co v restauraci má rád, tak říkají, tahle ryba se narodila loni. Ne, to ne. Žila v Jaderském moři. Ne, to úplně ne. Její matka byla sumec. Ne, to ne, ale...
To úplně ne, ale můžete si klidně přečíst, že třeba v kostelských uzeninách je 30% masa, když to v každých jiných normálně, nebo třeba v párku v jemném je 30% masa, v jiném je třeba 80% masa. Takže já tohle to řeším. Uzenina, to je parte rovnou. To ne, pozor, to se dá velmi dobře udit. No všude píšou ty poradci přes jídlo. Ale tak poradci přes jídlo. Uzeniny, smrt a hned jsou vedle fotky, jak jste mrtvej. Ale tak, jasně, ale to jsou uzeniny, do kterých se přidávají takový ty ještě jakoby mouka, tyhle ty věci a různý ty glutamány a tyhle ty. Jako co bych použil já, kdybych se rozcházel? Ne, to není, ono to nesouvisí s rozchodem. Vlastně ta naše kolekce Manifesto, kterou jsme navrhli, tak to jsou vlastně věty, které se používají tak jakoby obecně ve vztahu. Dobře, no tak to probereme. Jo. Tak tohle nepoznávám se, to bych fakt, jako v jaký situaci bych to mohl použít? No to je právě jako ambivalentní, že to může být i pozitivní, i negativní, jako... No tak asi pozitivní. No. Mě nepoznávám se. Ráno no. V koupelně třeba. To je jediný, co poznám, jsem já. Kam starý, dobrý, známý. Prosím vás, tak tohle mám? Mám asi divný období. Jste se tak rozesmála, z čeho? No, když jsme tak přemýšleli, která věta by vám nejvíc seděla, tak jsme mysleli na to. U týhle jste si řekli, že by byla šance. Mám asi divný období. Prosím vás, z čeho jste tak spekulovali? A ještě ke všemu, to není triko, to jsou takový šatičky, jako. No to je, a takhle, to je jako... No takhle, pokud bych měl tohle na sobě, tak to sedí. Ne, tak tohle tričko je dámský. Teďka máte že je dámský, že jo? Jakmile se v tomhle objevím, nemusí to tam být ani napsaný. Je jasný, že mám divný období. Já na tom telefonu pracuju. Můžete to trošku, dámy, osvětlit? No, tak... To je taková klasická rodinná situace, bych řekla. Rodinná situace. Jo, jako co do toho furt čumíš, přesně. Já na tom telefonu pracuji. Přesně. Vlastně s nástupem jako sociálních sítích spoustu lidí tráví. Ano, to tak je. No. A pak se třeba někdy i vymlouvají na tom, že na tom telefonu pracují. No tak moc to vzniká problém, že se sejdou lidi a nevěnují se sobě a věnují se těm telefonům, takže může použít tuhle frázi, já na tom telefonu pracuju. Mm-hmm. No tak... To bych mohl někdy použít, no. Co je ti? Nic. A tam je hned odpověď. Co je ti? Nic, jo. No, tak to se tak taky běžně používá. To už je takový konverzační tričko teda. To už je konverzační. A tady by mohl být ještě nějaký další, je mi blbě, nebo něco. Co no, je ti? Nic. My jsme si říkali, že třeba kdyby si lidi koupili víc těch triček, tak to a postupně se slíkali, tak to má jako větu. Takový. Jo, že z toho složení vyprávění. No ale zase, když se to představíte, tak někam přijdete, z ničeho nic a máte tady tohle, tak všech to upoutá pozornost, že jo? No. Kamkoliv vejdete, tak všichni si přečtou tu větu. Je to ideální třeba s tímhle, co je ti nic? No já si myslím, že právě díky tomu, že ty věty, které jsou takhle jako notoricky známé a dávají se na tričko, tak se může jakoby otevřít takový nějaký jako ticho, no ticho se bude. To věřím. No, že se jak přijdu k pumpě, jdu platit, mám co je ti, nic. A ona udělá, ale no. Na tu druhá ta. Jež. A řeknou, tomu něco je, ale co to je. Musím ti něco říct. Musím ti něco říct, ano. Proč je to tak černý? No, my... Aby to objevilo se až po čase, jo. Tak, přesně. Že najednou to... řekne, co? Aby to ty lidi tak trošku spíš hledali. Aby to nebylo hnedka jako na ráně, ale je to takový jako elegantní způsob. Musím ti něco říct, a tak to je taková jako docela to. Tohle je dobrý. Je to mnou. To je takový těsně před sebe ukřižování. Je to mnou. Já jenom, pardon, že mě by přišlo strašně vtipný, kdyby si takhle lidi povídali. Že by měli tak, několik těch triček, jo, tak a vždycky by si vytáhli. Ještě je ti a ten druhý. Ano, a ještě... Je to mnou. A je to mnou. Ale a... není. Ne, a na kapesnicích by mohli mít nadávky. Hajzle.
šmejde. Ale to mít taká... Pro muže dělám na zakázku. Pro muže na zakázku? Mm-hmm. Jakože... Jakože jsem zkusila udělat i tematickou kolekci pro muže. Tematickou? Mm-hmm. Já dělám taký tematický kolekce. A jednou. Jaký může mít muž téma ve oblečení? Třeba... vždycky si třeba zvolím nějakou barvu. Nebo nějak... Barvu, jo, takhle. Mm. Já myslel, že třeba bych vám řekl téma radost. Vy byste mi udělala kraťasy, nebo něco. Můžeme to zkusit. Téma tak... radost, to mě zaujalo, to je dobrý. Radost, no. Mm-hmm. No ale to taky je důležitý ten chlap, co to nosí, jo. Mm. Aby jako se dalo říct radost, že jo. Že když radost to nosí nějaký pohřebák, tak jako to pak... Dobře. No a tak byste se takhle poznali a byste předtím dělali kabelky nebo co spolu, že jo? Vy spolu děláte občas takovýhle projekty? Tak my jsme se potkávali od té střední a pak, když jsme měli děti, tak jsme se potkávali s dětma na procházkách a vždycky jsme měli jako chuť spolu něco dělat. A pak nastal projekt Pepieta, což jsou vlastně takový jakoby dětský kabelky, které jsou zároveň jako hračka a zároveň kabelka. Na to, jestli tomu dobře rozumím, nebo jsem tomu porozuměl, to byly kabelky, do kterých vy jste taky dali, co tak si myslíte, že je potřeba, nebo co ne? Nebo jak to bylo? To úplně ne. Ne. No vlastně na tom čele té kabelky byl nějaký příběh, který ty děti mohly měnit. Tam byly takové jako fragmenty, ve kterých byly magnety. Jo, a oni mohli měnit to, co se tam odehrává. Aha, to bylo pro děti hlavně? Hlavně pro děti. Aha. A taky ty kabelky voněly. Voněly. No a tak to byl jeden projekt a teďko máte tady ty... Teďka máme trička, no. Teďka máme trička, který... vlastně jsme si uvědomili, že chceme dělat i pro dospělí a že chceme pracovat se slovama. A tak jsme si řekli, že je hezký jako navrhnout nějaký pěkný trička, že vlastně... No tak tričkama to začíná, ale budete dál, ne? Přesně tak, rozšiřujeme kolekci. No, jsem zvědavý, až budete dělat slipy třeba. Protože tam můžete dělat slipy na rozchodnou, slipy seznamovací... Slipy vítací, rozlučkový. Seznamovat. My tu budoucnost nezavírám. No. No, člověk nikdy neví, jako jestli nakonec ještě, že jo. No, my máme na tom Instagramu taky takový stručný, některý jsou jako třeba vlastně, zatím. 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 Nebo napíšu. Zatím. Napíšu. Aha, no to ne, to už je konkrétní, že napíšu. Nebo... No tak jsem to posral, no. Jo, to... Co jsme tam ještě máme? Děkuju. No tak vy vlastně nemáte sami soukromně moc zkušeností s těma rozchodama. Tak nějaký asi. No nějaký, to má každý. Jste se začala odkašlávat, ne? Ale nemyslím s těma formulacema těch rozchodů. Nebo máte? Pepi, začít. Ne, tak já mám upřímně jenom jednu zkušenost s rozchodem. Jsem takový kuřátko. Jste úplný prvňáček. Úplný prvňáček. No, ale myslím z hlediska té nápaditosti nebo té... Pepi je šťastně vdaná. Já jsem šťastně vdaná. No, já nevím, vlastně. Co pak jste? Nic. Já čekám. Jste doteďka tak plyně klábosila? Jo. Tak já myslím, že vlastně ono někdy nejde jako být úplně originální. Nejde, ne, nejde. Nejde. Někdy vlastně ty fráze se opakujou. Opakujou, no. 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 A vlastně u nás na tom Instagramu jsou vytržený z kontextu. My vlastně jakoby nevíme, co se stalo a tak. To je vlastně takový to, no. Ale... Tady totiž sloužíme zároveň jako poradna, víte? Jo. No. No ale umíte si třeba představit, že by došlo k nějakému konfliktu, já bych řekl moment, odešel bych, tam bych si vzal triko a vrátil bych se s tímhle jako... A měl bych takový vítězoslavný pocit, že už jsme to vyřešili. Tak víte, co dneska? Jsou ty agentury, co vám přijdou říct? Jarda se s váma rozchází, vzkazuje vám. To je pravda. Si zaplatíte a on vám to přijde říct. Tak aspoň je to osobní, aspoň to není po SMSce. No tak, ale přijde někdo cizí říct, že Jarda jako vzkazuje, že končí. Mm. Takže dokonce si můžete říct, ani neposlal SMSku. Ale SMSky jsou jedno z komunikačních kanálů, který nám změnil, že jo, to.
Právě no, tak... No a teď jsem četl, že na Islandu, tam se pobuřují noviny, jsou z toho vzrušený, že spotřeba energie na těžení je větší, než je spotřeba těch Islandianů na jaksi domácnost, tak ono i těch Islandianů taky není moc, že jo? No ale to jsou trošku ty fejkový zprávy. To jsou fejkový zprávy? No, to jsou ty fejkový zprávy. Ono to se zakládá na pravdě, ale není to energie, ale je to elektrický energie, což už je jako zlomek veškeré energie. A není to energie, elektrický energie všech, ale jenom domácností, což už je taky málo, protože to nejsou všechny firmy. A potom už je to docela dost, potom jako, ale ono to vychází dneska, že cenově, já jsem to i počítal, že to není za stolik, ona ta jedna transakce dneska spotřebuje tolik elektřiny, jako spotřebuje v podstatě jedna transakce i v reálné ekonomice české koruny třeba. České koruny. Takže to je jako podobně drahý. Banky mají taky, že obrovský sídla, spoustu zaměstnanců a tak dál, takže ono to taky něco stojí. Ale na těch lidí vlastně taky přibývá těch, co jak si se účastnějí investice o toho Bitcoinu nebo toho vlastnictví Bitcoinu? A těch lidí přibývá hodně. My jsme kdysi počítali, odhadovali, že my to nevíme. Ona je to celé jako pseudonymní, je to někdo říká anonymní, ale moc nevíme. My vidíme všechny ty transakce, které tam proběhnou, ale nevíme, kdo je dělal. Takže my nevíme, jestli to je jeden člověk, dva lidi. To taky je záměrem Bitcoinu, aby vám nikdo neviděl vlastně do těch transakcí. No ale oni tomu vytýkají, že to zneužívají teroristi a tak. To je nesmysl právě proto, protože je tam dovnitř vidět, tak já kdybych chtěl financovat terorismus, tak to nebudu dělat někde, kde ta transakce bude navždycky vidět, tak jo. To budu dělat starou dobrou cestou. Ale vy nevidíte, že to jde od teroristy k teroristovi nebo od někoho teroristovi? To nevidím, ale bude to tam navždy a ve chvíli, kdyby i třeba za 10 let si někdo dokázal ty transakce pospojovat až k nějakému teroristovi, tak bychom tak byli, je tam najde, tak je tam najde, no. Tam jsou navždy. Můžu se tam zeptat? No. Ne, že jste říkal, že kdybyste podporoval teroristy, tak to budete dělat starou dobrou cestou. No. Hotovost. Tak jsem se jako zamyslel. Hotovost. Jo, takhle, jako s kufříkem. Aha, jo, vlastně. Hotovost je ideál. Já teda nevím, jestli tak dělají, ale koukal jsem na nějaký filmy. Ne, jasně, ne, tak působíte, že vůbec nevíte, jestli to tak dělá. Ale, no a pak se tam ale ztratili párkrát bitcoiny na burzách, že jo? Těch bitcoinových burzách. Jak to? No, protože někdo důvěřoval nějaký třetí straně, třeba burze nebo nějakému zprostředkovateli a uschovával si ty klíče, ty hesla u něj. U něj. No a on je buď vykrad sám, nebo si je nechal od někoho ukrást, co se občas stává. A bylo to hodně peněz historicky. No to by. No a dobře, tak kde je ta jistota, že to mám u korektního jaksi zprostředkovatele? No nesmíte to mít u nikoho, musíte to mít sám u sebe. Takže já to budu mít mobilu v té peněžence, v té aplikaci, musím si pamatovat to heslo, pak ty slova, kolik je těch slov? No to záleží, každá ta aplikace jich má různý počet, a řekněme 24 slov. 24 slov. No. Čili já pak s tím mobilem budu chodit takhle po ulici, to, že v něm budu mít kryptoměnu, do toho si každý večer budu na hajzlu říkat ty slova. To není úplně bezpečná cesta. Není, no, protože to, a teď ty slova, to mi přiřadí ta aplikace. Ano, ty slova. Ona mi určí ty slova. Kdybyste si je hypoteticky mohli vybrat taky, ale to by nebylo úplně bezpečné. No já bych si třeba mohl dát kočka leze dírou nebo takový. To kdybyste udělal, tak to pak někdo vyzkouší a dostane ty vaše bitcoiny taky, protože budou lidi, kteří si vyzkouší, jestli náhodou někdo... A možná by se mi ulevilo potom stresu s tím pořád. No ne, ale a když se mi rozbije ten telefon? Tak právě do jiného telefonu napíšete tyhle ty slova a máte všechno obnovený. Do té peněženky, tak. Tam se přihlásím. Tak napíšete tam ty slova. Se chcete zase něco zeptat, že jo? Ne, mě napadlo, že bychom vám je mohli vytisknout na tričko. Ty slova. Chápete to? To by taky nebylo. A potom bychom dali ještě ten kód můj, ten klíč. Tak no, naslip. A já bych si tam otisk prst ještě na ten. No dobře, a kdy myslíte, že teda bude období, kdy Bitcoinem se bude platit víc podle vás? On to nikdo neví, to jsou odhady, že jo? Kdybyste se mě zeptal 5 let zpátky, tak bych doufal, že už dneska a teď jsem trošku pesimističtější, jde to všechno pomalu, přestože je to překotný vývoj, tak si myslím, že jako já se toho ještě nedožiju. Takže za 100 let možná. Možná budu žít ještě 100 let. Ale... Mě jedno, jak dlouho budete žít, já přemýšlím o sobě teďko. Vy jste si Honzo evidentně nakoupil nějaký bitcoiny, já leží bitcoiny, nevíte, co s ním. Jsem takhle v bitcoinu. Ne, nejsem, ale hrozně mě to zajímá, baví a myslím si, že to není možný přehlížet, že to je právě, mně se takhle když si smáli s komputerem taky, že jsem úplně si břicho trhali v komunismu, když jsem měl komputer.
na co to mám, že nikdo neví, na co to má. No, ale na druhou stranu ten růst přitáhl spoustu zájemců i lidí, kteří se v tom vůbec nevyznají, takže chodí a ptají se, kde to můžou koupit, a oni se jim nabízejí různý zprostředkovatele, ale často taky takový podvodný, že jo? Často, samozřejmě, ono, jak je to trošku divoký západ, tak je tam spousta podvodů, v podstatě úplně stejně jak na začátku internetu. Já si pamatujeme dobu ještě před pár lety, kdy v podstatě všechno, co nám přišlo, byl nějaký spam, a se to vyvíjí, dneska už je to mnohem lepší. Dneska Panama. No, zavedla kryptoměnu, jmenuje se Petro. Venezuela dneska. Bo Venezuela teda, Venezuela. Venezuela, no, to je na tom tak špatně, že zkouší cokoliv. A... Ale to je trošku divný, když stát dělá kryptoměnu, ne? No, je to úplně nesmysl, no. Nedává to vůbec žádný smysl. Protože ta kryptoměna má být ochrana před státem. No jasně, to vůbec nedává žádný smysl. A pokud, buď to budou mít centralizovaný, to znamená, že nad tím budou mít tu vládu. No a pak vytvořili něco, co už dávno mají. A moc se jim to nedaří s tím bolívarem. A nebo to nechají decentralizovaný, znamená, že od toho ten klíč nebudou mít. Mít a ztratějí kontrolu. Ztratějí kontrolu a pak vytvořili něco, co už dávno známe, něco jako Bitcoin. Takže to moc nedává smysl. A já jsem to i četl, jak to navrhujou, a je to zjevně prostě jenom mediální snaha. A dneska to zavezli. No, a oni ukazují jenom těm lidem, kteří tam zbídačili, tak jim ukazují, že se snaží, že něco dělají. Ale Putin taky slibuje, že chce ruskou kryptoměnu. No, vlastně, ten zase ukazuje Evropské unii, že se snaží a že ty sankce nenechá jen tak. A ještě navíc, on je to taky cool. Oni, když ty lidi vidějí ty svoje vládce, jak říkají nějaká kryptoměna, tak si říkají, oni jsou taky osvícený. Ale tak kryptoměnu může vytvořit, kdo chce, ne? Jasně. No akorát to nikdo nebude používat. No já bych si udělal pro rodinu. Kraus coin. Je to v zásadě jednoduchý. Abych to mohl dávat dětem. Tady máš na studia, včera jsem těžil celou noc. Ženě bych řekl, že ti za to nedali nic, to je jejich problém. Já jsem těžil, co to šlo. Třeba se to chytne. Nějaký lidi by to určitě přijímali. Tak nějakou cenu by to asi mělo. Asi o 40%. Kolik toho máte? Co? A tak to je taká otázka, vždycky, když se mě někdo zeptá. Ne, já si říkám, jako, kolik mají lidi na účtech. Že? No já vím, že to je otázka. No ale zajímalo by mě to. Ale... A u nás se tím dá platit falze, nebo kde, myslím? To šlo. A teď to nešlo, jak byly ty výkyvy, že jo? Ono to šlo, akorát to začalo používat tolik lidí, že ta jedna transakce začala být dost drahá. Jo. A přestalo se s tím třeba platit za pivo, protože ten poplatek za to, že to někdo ověří. Užije. Za to, že to někdo ověří, protože ty lidi, kteří dělají tu těžbu, tak oni nejenom, že dostanou nový bitcoiny, ale třeba na konci už se nebudou žádný nový vytvářet, tak oni, aby měli nějakou motivaci, tak se jim ještě dává poplatek. A ten je dobrovolný, ale aby se člověk dostal mezi ty transakce, které oni ověří, a tam je jenom omezený počet, který si tam vejde, tak se jim zaplatí. A když se lidi předháněli, protože na konci roku to bylo úplný šílenství, tak když se předháněli, tak platili hodně. Hodně zvedli ten poplatek. A ten poplatek už byl třeba 500 korun, což nedávalo moc smysl si koupit. Za tu operaci, což už nedávalo moc smysl. Dneska jsem koukal zrovna, že někdo posílal za korunu, takže už to zase dá, už to zase jako docela jde. Tak ráno, když stanete, tak se podíváte, jaký je kurz. No, snažím se to už nedělat, protože je to navykový. Já vím, no. Já to vždycky říkal. Tohle nám jde? No, tak víte, některá dovednost někdy záleží, v jakém prostoru se odehrává. Řada našich předností v hokeji je nesnesitelná v civilním životě. Nečekaná klíčka, přihrávka nečekaná někam jinam. To, co v hokeji je jaksi něco, co je naše přednost, v tom občanském životě, když vám někdo s prachama udělá nečekanou klíčku, nebo zakázaný uvolňování, o kterým jste nepočítal. Postavení mimo hru. No, postavení mimo hru. Tak je to, ale je to dovednost a myslím si, že v softwaru a v IT, že jsme dobrý a vždycky jsme byli. Teda aspoň je takový můj názor. A já už jsem to pozoroval, když Češi vymysleli češtinu. Do IT. Ta nebyla, že jo? Kdy nebyly háčky, čárky a tady lidi to vymysleli a vytvořili a sami a... Všechno to fungovalo. No takže vy myslíte, že za 100 let bude Bitcoin jako regulární platidlo? Myslím si, že má všechny dobré vlastnosti k tomu, aby se to tak stalo. Protože ten systém je, a rád používám termín, že je blbůzdorný. Což znamená, že dneska se nám může stát dost dobře. V 20. století je toho důkazem, že bychom si zvolili prezidenta, který nemusí být moc jako hodnej, může být zlej, může být klidně hloupej. To se může stát. Takhle, jo. A teď ten prezident jmenuje členy České národní banky. A to se může stát, že si tam jmenuje třeba kamarády, který tomu moc nerozumí. A můžeme mít zničený peníze jako přes noc.
A oni vám zničejí prachy. Jo, to je furt samá sranda, pak jste bez peněz. No a ještě tam je jeden otazník, to je poslední, když se dotěží. Říkají, že to tam je takový deflační problém, když se dotěží, už se nebude těžit. Nebudou brát lidi ty odměny, že jo, za tu těžbu, bude dotěží. No. A teď bude jenom o tu přirozenou směnu na základě tržního zájmu. Někdo to chce prodat, někdo to chce koupit, ale začne to jednání o ceně. Tak jaký jsou tam vize? No je dost možný, že právě přirozený stav věcí je takový, že lidé díky konkurenci snižují ceny, díky technologii se daří nám vyrábět věci levněji. Takže je dost možný, že by ceny klesaly, ne? Tak jak jsme dneska zvyklí a co vidíme jenom ve 20. století, jinak historicky ceny průměrně pomalinku klesaly, tak je dost možný, že by se to vrátilo zpátky, že si prostě odvykneme na 2%, 3% zdražování každý rok, ale zvykneme si na to, že věci budou prostě levnější. No ne, ale co s tím Bitcoinem? Neobáváte se toho, že když se dotěží, že se to může zaseknout tak si na tomhle tom elementu, že už se netěží? To vůbec, tam právě dostanou ty lidi, kteří ověřují, tak dostanou potom tu odměnu ve formě toho poplatku, ne ve formě těch nově vytěžených mincí. Takže... No ale když se dotěží, tak už nedostanou žádnou odměnu. Dostanou, oni dostanou odměnu ode mě, když já si budu chtít zaplatit za to pivo. Jo, takhle, tak já jim za tam tu transakci. Korunu za to. Jo, za tu transakci. Za to, že ověří, že... To, co platíme dneska bance. Plus minus se to dá. Vám přijou peníze, ona se za to vezme poplatek, že vám přišli. No, plus minus. Plus minus. Tak to tam zůstane a to vlastně bude ten trh udržovat. Tak. Mám si toho. No tak jako, kdybyste měl říct, koupit, ne koupit. Vyzkoušet. Koupit málo? No vyzkoušet, když nekoupíte, nejde, že? No jasně, no, takže jako koupit, ale vlastně nebláznit. Nebláznit, spousta lidí co myslíte tím nebláznit? A spousta lidí si na to vzala hypotéku, prodala barák. A... To jsou Češi, ale. No. Češi si půjčejí na dovolenou, pak si půjčejí na hypotéku. A já jsem četl, že lidi, kteří měli exekuci, si vzali na Vánoce půjčku na dárky, no, tak to je těžký. A to spousta lidí dělá, pak pochopitelně, když to spadne, tak ještě v panice to prodají, pak ono to jde nahoru a tak jsou z toho smutný, no, to bych nedoporučoval. Takže jenom trošku vyzkoušet a neúčastnit se toho velkého gamblování, co spousta lidí dělá. No dobře, a tak, jak si můžeme říct, my investiční odborníci, středně době to vidíte jak, jako tak kurz. Já jsem profesí ekonom, takže já jediný, co můžu říct, je, že cena je teď taková, jako... Jaká je, díky, jako, no, ale... Všichni očekávají, že bude. Kdyby si lidi mysleli, že to poroste nahoru, tak dávno nakoupili a už by to bylo nahoře, že jo? Takže vypadá to, že trh si myslí, že ta cena bude taková, jaká je, a možná trošku větší, ale já jsem optimista, já si myslím, že ten střednědobý výhled je optimistický, takže že to půjde nahoru. I ten dlouhodobý. No pozor, ale Bitcoin je schopný mít výkyv během dne několikrát, že jo, takže nahoru, když říkáte, to myslíte od kdy, ode dneška? Jak jako ode dneška? Od rána nebo od večera? Od teď, když se na to podíváme za 10 let, tak si myslím, že 100%, když se za to podíváme za rok, tak to netuším. A tady už nabízejí nějaký společnosti taky investice do Bitcoinu, ale zdají se mi takový divný. A to je právě problém v tom, že člověk jim svěří ty peníze a oni ty Bitcoiny mají někde u sebe. A i kdyby byli solidní, tak se může stát, že je někdo vykrade. Je. No, potom on nebude umět ty slova, že jo? No. Bude to mít špatně zabezpečený a nejenom, že oni by vás vykradli sami, tak oni můžou být solidní, ale někdo vykrade. A vy máte smůlu. No tak to bych nerad. Ale protože my jsme to probírali na Slovensku a ne v Česku, musíme probrat to Ondřej Gregor, brzo bohatý. Jo, už zase. Ne, protože ne, mě fascinuje na tom jiná věc, ne, už zase. Tak ono je to trošku nezvyklý, to obavíme, že jo? Že si najednou muž ve zralém věku trošku upraví jméno. Ale tak pan Tomáš Garrigue Masaryk se k tomu taky odhodlal až ve zralém věku. No tak to souviselo s paní... No, u mě to souviselo s tím, že je velice rychle, jenom v krátkosti. No, můžete to říct si dlouze, my to se stříháme. No, právě. Moje maminka si vzala mýho tátu a nepřijala jeho jméno, brzo bohatý. Měla svoje vlastní, ano. Gregorová. Já jsem na to byl celý život zvyklý. Měl jsem strejdu, který neměl žádný potomky a zemřel. A vlastně uvědomil jsem si, že tohleto jméno by vymřelo po přeslici, kdyby odešla i maminka, tak jsem zkrátka chtěl míst ty jména obě. Nebo zachovat ho. Zachovat vlastně. To vlastně, aby neustále, když ano. mám zkrátka tu krev ve svých žilách, tak aby jí měl i ve jméně. A přišlo mi to hezký, přišlo mi to milý, tak jsem se rozhodl jít na matriku, no a v tu chvíli jsem zjistil, že to zas až tak milý a hezký jako jen tak nebude, protože člověk narazil na velice složitý byrokratický systém matriční
A no, tam taky se to neděje tak často, takže oni na to nejsou asi tak. Oni na to nejsou vůbec zvyklí, oni na mě koukali jak z jara. Si říkali, proboha, co tam dělám, co to chcete, proč? Říkám, no ne, tak bylo by to hezký, ale to nejde. Já říkám, a proč ne, vždyť, jako, vždyť já se nechci jmenovat Ondřej Polipte Mišos Brzo Bohatý, já se chci jmenovat Ondřej Gregor Brzo Bohatý, jako není v tom nic špatného. Jo, jsem si tam nedovymyslel. Já jsem si nevymyslel nic jako hloupýho, no, chci jenom níst dál prostě jméno svých předků. No, to prostě nejde. No tak jsem na základě potom ještě jednoho precedentu a mýho kamaráda právníka vymyslel žádost, se kterou jsme tam šli. Velice překotně jsem toho dosáhl, že jsem si nejdříve musel změnit jméno na Gregor, abych potom mohl tou žádostí požádat o navrácení ještě jména Brzo Bohatý, takže... Jo, tak nejdřív získat tamto a pak si vrátit. To fakt jako Kocourkov, upřímně řečeno, opravdu tady ty... No ale tam my jsme pořádní. Ano, no, v tomhle jsme opravdu, v tom kocourkovství jsme maximalisti na prostý. Musí být. Ale... ono se to pak tady strašně tak jako propíralo, tak... Ne, to tak, jsem, k tomu jsem se chtěl dostat. Ten váš úmysl, když ho takhle vysvětlíte, tak je nejen jasný, ale i počestný a svým způsobem hezký. Ale ta reakce těch lidí, kteří o tom nemají tušení a jsou patřičně drzí a arrogantní, tak ta hned, jak si dávala najevo, že co to děláte, že jo? Jste se zbláznil, jako proč, nebo jako k čemu, jako... Ne, a mně se jí líbilo, že oni rovnou vám vysvětlujou, jaký dopad by to mělo na pana otce. No ano, výborně. Oni to vědí. Ano, jasně, a výborný bylo, že ještě psali v různých novinách, že si jako nevážím jména svého otce. No. Místo toho, aby třeba napsali, že si vážím vlastně jako jmen všech mých... Z té rodiny? Všech mých předků. Dobrý by bylo se vás třeba zeptat možná. No třeba, ale já jsem to i vysvětloval na Facebooku a to bylo jedno. My jsme takový národ spíš takových jako posměváčků a když máme... Všichni ne, já třeba no ne, všichni, ne všichni. Já když jste si to dal, tak jsem říkal, to je hezky. Ne, vy jste, ano, vy jste takový kultivovaný cynik. A... No tak, ale já jsem si právě říkal, že tomu nerozumím, tak jsem se pídil potom, proč jste si měnil jméno. Není to tak, ne... Není to ale tak já vlastně na tom ani kolikrát nelpím. A když to člověk zjistí, jak to pochopí, to není tak... Mě, když lidé oslovují jako Ondřej Brzo Bohatý, tak mi to nevadí, že to vynechávají. Já to mám v občance, jsem za to rád. A zároveň někdy to jenom zkracuje na Ondřej G. Brzo Bohatý, protože to je opravdu dlouhý jak cesta do Marrakeše. Nebo ale... první vysvětlení byly, že to není dobrý mezinárodní jméno, že to... což není. A... ono obecně Brzo Bohatý, já si pamatuju, jednou mě vyhlašovali na letišti, protože jsem zmeškal letadlo, já jsem někde usnul. A bylo to v Londýně na Heathrow a hlasovali, please, Mr. Andre Bertelberlery, have come to gate number G8. Já jsem spal, že jo, protože jsem... Ne, to znělo, jak když se opije Maďar, že jo, to prostě... No, tak já jsem si říkal, on se možná chystá, nebo má nějakou koncepci, nějaký práce v zahraničí, tak... Si že jsem si dal jako Gregora. No, že si to jako... Andre Gregor. Nebo by šlo si přeložit Brzo Bohatý na Sůrič. Sůrič, jo, s tím jsem si taky častokrát hrál. Ale ne, je pravda, že když jsem třeba v zahraničí, nebo když se ubytováváme, tak někde, když jsme někde na hotelu, tak většinou používají to právě to první příjmení, to Gregor, protože je snažší. No, ale taky, všimněte si, že my to máme takový odevřen. My jsme měli radost, když nám napsal jako jeden kluk, že to, co děláme, je skvělý, že se lidi zase začnou jako volat a scházet se a že si začnou ty věci říkat zase do očí. On si myslí, jo? No, myslí. Jako, že pojedeme v čase zpátky? No, že je to tak jako vlastně znechutí a uvědomí si no i tomu, že... To se nestane. Že to je hrozný. To vůbec. Popleta. Já si myslím, že největší hrozba nejsou ty SMSky, ale ty smajlíky. Ty jsou totiž tak strašně... Smajlík je důležitý. No, ale je šíleně... Pozor, to je hrůza, jako to tam, protože stačí napsat jako blbej smajlík nebo nenapsat smajlík a hned už jako vlastně se to vykládá jinak ta SMSka. Smajlík vzniknul proto, abyste věděl, že to je jako joke, abyste to nebral no, vážně. Ale to je už úplně pro blbý, že? Já vím, no tak já už posílám jenom smajlíky. Já už nikomu nic nepíšu, jenom smajlíky. Ale jak... A tohle a tak. Paráda, super paráda, nádhera. A teď záleží taky na tom, kolikrát, že když pošlete že smajlíka, tak jakýho? Tak jestli no, ten smajlík, který jenom se usmívá, no, nebo tako... je to smajlík, který se usmívá a červená, ne, nebo smajlík, který se usmívá červená a má tam tu pusinku s tím srdíčkem. Ne, já dám 3 a ještě kytičku a domeček. Jakože je všechno paráda. Když se blbě hledá domeček, ten náš barác. No, ten je barác. To se strašně blbě hledá, ty smajlíci. No, a někdy taky autíčko a mávání a takový.
Já jsem dal jednou takhle, protože jsem tam měl vedle sebe smajlíka a zapomněl jsem na něj takový ten, jak zvrací. A měl to být takový jako milej. Jo, vy jste přehlí, že zvrací. No, ne, já jsem ho omylem tam dal a nevšiml jsem si to, že jsem ho tam nechal. Musíte dát pozor, že nenapíše mám horečku, neposlat mu smajlíka. No, právě. Že to je, a je to strašně nevyspytatelný, jak s tím člověk jako zachází s těma smajlíkama a hodně lidí už na to jako často i jsou na to zaměření. Jsou na to zaměření, přesně tak. Že si třeba přesně tady, jak byla jedna ta ukázka toho, té konverzace, miluju tě tam srdíčko, ty mě ne. No, tam byla pauza prodleva, tak za pár hodin ty mě ne, no, on měl trénink, ale s tím taky... Tak, ale já to potom... nevím, tak přesně Ester už se hlásí, co pak? Jak to víte? My to víme. To je prostě počítačový kód, je to jako... protokol, u kterého my víme přesně, jak vypadá, přesně, co se bude dít. No, protože oni přibývají a vlastně... oni přibývají proti stavu nula, kdy nebyly na světě žádný bitcoiny, tak už jich je, já nevím, kolik milionů, pár, že? Asi 17 milionů. 17 milionů. Aha. No a je to vymyšlený taky tak, aby se stěžovala ta těžba, zpomalovala, že čím dál tím víc lidí, když to bude těžit, tak stejně budou limitovaný tím množstvím, který se může vytěžit, ne? Ona jim klesá ta odměna, takže někdy v roce 2009, když to vzniklo, tak ten člověk, který ověřoval, že v tom systému nikdo nepodvádí, tak dostal 50 bitcoinů každých 10 minut v průměru. A dneska už je to 12,5 a bylo to 50, pak 25, pak 12,5 a bude se to zmenšovat na polovinu vždycky. Já vím, až do konce. Dneska vám řeknou jako námitku, no dobře, když pak mám ty bitcoiny a řeknu, že chci zpátky svý peníze, jak je dostanu? No úplně stejně, jako jsem je získal, musím najít někoho, kde bude... A co když ty banky řeknou, my vám nebudeme proměňovat bitcoiny? A tak banky to nedělají. To udělám třeba já, když od vás budu chtít koupit bitcoin, tak vám místo toho dám český koruny. Jo, takhle, že bitcoin. My jsme toto, jo, tak si zavoláme, když tak potom. No, ale další věc je, že banky teda vytvářejí takový vlny kolem toho, říkají, že to je krajně riskantní, ono to riskantní je, ne? Ty výkyvy jsou ohromný, že jo? To je... Jasně, ta volatilita, ty výkyvy nahoru a dolů je obrovská. I proto to spoustu lidí láká, protože tam vidí jako tu vidinu, že můžou rychle zbohatnout anebo rychle schudnout. No takhle, spíš to zbohatnout je přitáhne a to schudnout je na chvilku svlaží potom. Jako.